protože tu show mám ráda, i když už ji teď teda moc nesleduju. Sledovala jsem ji hodně před 10 lety, protože já už jsem tady byla před 10 lety u pana Krause. A líbí se mi ten styl, jak to vede, líbí se mi ten druh humoru a proto jsem ráda přijala pozvání znova. No tak já bych hrozně ráda mluvila o tom našem novém filmu, který natočila Alice Nellis, o andělech všedního dne. Takže doufám, že budeme mluvit o tom a pak je mi to úplně jedno. Nechávám to být. Zatím ne, ale když mě něco napadne v průběhu, jak si budeme spolu povídat, tak se ho zeptám. Těším se a zároveň jsem lehce nervózní. Já mám vždycky trému. Předtím, než vylezu na jeviště, prostě tak já mám vždycky trému. Takže už chci, aby se to jako rozběhlo, aby už to bylo jako v akci.